Co tam máš? Video? Zvuk? Jo, je to komplet jako se zvukem všechno. Tady. Jestli chceš nějaký koment? Ne. Plot. Plot. Trubčí plot tady. Hrboplot. Jo. Ty by to ostříno blízko. Jo, já to ostří od půl centimetru. Dobrý, no. Můžeme makroj. Fakt jo, tak to určitě, kdybys udělal teda didaktický video. Tadyhle je pil. To je jasně, to vidět, že to je žlutý, barevný. Jo, určitě, já ho udělám ještě bez toho tvýho prstu. Tak a nad tím, když popojedeme, jak já popojedáš hodně do tebe, tak tohle je plot. A tohle, vejš, tadyhle to je herboplot. To znamená trubčí plot. Na kraj. Jo, tady krásně vidíme, jak se tam líhnou barvičky. Zajíček. Barviček. No a tadyhle ještě vedle to vlastně, můžeme to takhle, tadyhle met, tohle je met, aby to bylo jasný pro... A celý to teda v tom úle vysí takhle, no. Jestli to bylo úplně didaktický, tak... Já to obě...